Nebo tady sbíráš. Ahoj, zdravím všechny a dneska tady mi přišel balíček z nějakého Stop Army Shop se to jmenuje, není to žádná teda placená propagace, na to ještě ani nemám. No a tady se na druhé straně, to vám nemusím ukazovat a můžeme se na to rovnou vrhnout. Je to teda opasek a no vlastně to všechno uvidíte. Tady mám takový nůž, který mám ještě po tátovi, který je velmi starý, ale vypadá furt dobře, je teda pěkně tupej, můžu s tím udělat klidně i tohle, jo, nic mě to neřízne. Budu se obrousit, takže doufám, že to nějak nepoškodím. To by nebylo moc dobré. Tak. Tady to ještě musím odříznout. A teda recenzi vám na to ještě dělat nemůžu, protože přece jenom nebudu dělat recenzi, když to ještě nemám oskoušený, což tady máme nějaký papers. Ano, tady zakameruje moje kamarádka. A tu tady prostě nějaká daňový doklad. A takhle to vypadá. Jako, nebylo tam napsané jako, bylo prostě jenom na šířku, na dílku. Nebylo, ale doufám, že je to nastavitelný. Takže vypadá teda hodně velký a vypadá dost dobře. Je to prostě Army klasický opasek, který se dá trochu utáhnout, ale to zatím dělat nebudu. Tady máme teda, je to teda, není to přímo jako na bushcraft, je to prostě nosí to i do armády a takové věci, prostě na airsoft a takový různý blbosti. Takhle to vypadá. A od značky je to nějaký MFH, nevím vůbec co to je, nejsem žádný airsofták nebo takové věci. Má to teda tady takový menší kapsu, tam si můžete dát asi nějakou noky maximálně. Tady je taková kapsa na nějaký drobnosti. Tohle to by mělo být na peníze nebo na peněženku a takové věci prostě do toho. A tohle to na nůž nebo něco. Tady ještě jedna, hele. A tady je taková krytá, to je velká. Jedna velká kapsa, která na telefon třeba. Třeba na telefon si tam můžete dát, tak tady máte velkou kapsu, myslím, že je to celkem praktický, takhle to otevřete a máte tady velkou kapsu, kam si to můžete dát a není to hnedka jakoby na pohled vidět, takže to je taky dobrý a takhle to teda celkově vypadá. Tak, teď vám to ukážu podrobnějš. Tady je vlastně, ještě jsem zapomněla, myslím, na tu kapsu, takovou poprsní, nebo poprsní, jsem to řekla, postraní. A tady je teda taková volitelná jakoby kapsa, kterou si můžete jakoby zvolit na... Ty si ještě můžeš vtipnout. No, tam si můžete připnout nebo zvolit tuto. Tady máme takovou síťovku, když nechcete síťovku, tak tady máte klasický na zip, je to všechno takhle s přeskama. To je na suchý zip, na zip a na přesky. Jinak celý to je takový pásek, který si to můžete povolit, co nejméně to přesně nevím, bohužel tam nebyly ty přesné velikosti toho. Ano, jmenuje se to taktický opasek, tady to máte tady napsaný. A je to teda do armády správně, ale viděla jsem spoustu lidí, kteří to použijí. Jo, teď to na rybáře, na bushcraft a různé věci. Je to prostě takový to, ale jako úplně asi do města s tímhle nepůjdete, jo. Ale je to teda pěkný. Jo, nějaký jo, no. Tady ještě ne, to je to poutko. Tady je poutko, tam si můžete něco připnout. Je to fakt teda praktický a tam se třeba to křesadlo. No, křesadlo si to můžete takhle připnout, že jo, protože to máte, většinou je to na provázku. A je to prostě, má to spousta kapes a myslím, že je to praktický, takže to by byl, tak čemu jsem to chtěla říct, to je tady cedulka. To bude asi ta značka. Teda konkrétně stálo to 450 korun na teda Top Army Shop, není to teda žádná placená propagace, tady jsme dostali ještě takovýhle prášek, aby to nevlhlo. A tady mám teda ten daňový doklad, to je tak asi všechno, tady ten nůž. Takže pokud by se vám video líbilo, dejte like, po případě i odběr a uvidíme se u dalších bushcraft videích.
a naschle.